Určitě se mnou souhlasíte, že sluch je jednou z nejzákladnějších věcí, z nejzákladnějších dovedností, vlastně, které jako lidi máme. Zrak, cit, hmat, všechno tohle je hrozně důležitý, ale stejně tak i sluch. V okamžiku, kdybyste o něj přišli, tak se vám ta vaše životní úroveň hrozně zhorší. Proto je potřeba sluch chránit, a to především i na střelnici, k čemuž nám pomůžou sluchátka od společnosti Peltor. Pojďme se na ně podívat. Když jsem před několika lety, už to bude fakt dlouho, začínal střílet, tak jsem přemýšlel, jaký sluchátka si pořídit, jestli si mám pořídit špuntydouší, nebo klasický pasivní sluchátka, nebo aktivní sluchátka. Člověk musí projít nějakým vývojem, aby pochopil, že elektronický sluchátka, vlastně elektronická ochrana sluchu, je to nejlepší, co může být. Proč? Klasický sluchátka vám utlumějí úplně všechno. To znamená, že neslyšíte teda střelbu, což je super, ale neslyšíte ani lidi, kteří na vás mluví. Takže instruktor, nějaký váš kamarád, s kterým střílíte a cokoliv jiného, což může být jako poměrně problém. Právě proto jsou tady elektronické sluchátka, tyhle jsou konkrétně od společnosti Peltor, jsou to Sporttech Slimline, tady takový ty menší, takový ty nízkoprofilovější, který se lépe například popasují s nějakýma druhama helmy a taky jsou trošku lepší při střelbě z dlouhé zbraně, jelikož vlastně tím, že nejsou tak objemný, tak nám lépe sednou a ta pažba se nám s tím za tolik nekryje, ale záleží, jak jste zvyklí mocí opírat do toho obličeje. Pojďme se na ty sluchátka podívat, v téhle chvíli je mám vlastně složený, takže jak je vidět, tak jsou krásně nízkoprofilový. Jejich váha je 318 gramů a jsou napájený pomocí dvou 3áčkových baterií. Za chvilku si ukážeme, kde bychom je našli. Teď si pojďme sluchátka rozložit a podívat se na ně. Už při tom pohledu vidíme, že jsou o trošku jiný než například Hoverlate, který jsme tady taky měli. Nahoře do ička na ně dávám odkaz. Jsou už maličko jinak dělaný a vlastně ten profil je trošku jiný. Horní část, kterou vlastně dáváme na hlavu, je polstrovaná, vyrobená z gumy, ten core, vlastně celý ten skelet je z nerezový oceli, takže to všechno pěkně funguje a samozřejmě ta trvanlivost a životnost těch sluchátek je velice dlouhá. Mám kamaráda, ten ty sluchátka má snad 10 let, používá je všude, byli s ním taky všude a opravdu nemůže si je vynachválit. Co je tedy o těch sluchátkách potřeba vědět? Jedná se o aktivní ochranu sluchu, jak už jsem říkal. Nechci vám tady vykládat, jak ten mechanismus funguje, nicméně je to kombinace frekvence a hlasitosti, tady vlastně funguje to na základě herců a decibelů a tady elektronika vevnitř vlastně vyhodnocuje tu situaci a zvuky, které jsou nízký, tak zvyšuje a zvuky, které jsou vysoký, tak naopak snižuje. To je hrozně důležitý, protože jako každá střelba má trošičku jinou úroveň, trošičku jinou frekvenci, takže ta elektronika opravdu se musí popasovat s mnoha věmi během toho nošení. Za chviličku si ukážeme takový malý test, kdy si ty sluchátka vezmu na hlavu, dám vlastně mikrofon dovnitř do jiný tyhle mušle, zapnu je, budu na vás mluvit a přepínat postupně ten zvuk tak, abyste věděli, jak to vlastně je slyšet v těch sluchátkách. Když si vezmete ty sluchátka na hlavu, tak najednou jakoby je to všechno trošku jiný. Vlastně vyslyšíte ty zvuky, které byste normálně neslyšeli, takže jako všechno to je ten svět najednou vypadá trošku jinak. To si za chviličku ukážeme, doufám, že to bude slyšet vlastně skrz ten mikrofon. Připravil jsem si pro vás i malý krátký videjko, má pár vteřin, abyste viděli, jak se ty sluchátka vlastně chovají během té střelby. Pojďme se ještě dřív podívat na tu konstrukci. Sluchátka jsou samozřejmě plně nastavitelná pomocí z toho systému, tady jak je vidět, tak se nemusíte bát, že by vám špatně sedly na hlavu. Vepředu jsou umístěný mikrofonky, které vlastně sbírají všechny ten zvuk kolem vás. Vzadu jsou potom kabely, které vlastně propojují celou tu soustavu. Ta hlavní část je velice odolná, opravdu sluchátka jsou to perfektní, jsou částečně voděodolný, tedy nějaký déšť vás vůbec nemusí rozhodit. Když je nehodíte vyloženě do vody, tak by se jim nic stát nemělo. Samozřejmě je lepší vždycky se na ně dávat pozor, ale to už je potom na každém, jak s těma bude zacházet. Co se týče té výstuže, vlastně tohle z toho obložení, byla zde použitá pěna, která je potažená nahoře takovou plastovou membránou. Je to poměrně příjemný, ty polštářky jsou celkem velký, takže i když na sobě máte brýle, tak dokážou okopírovat vlastně ten profil. Co se týče ovládání, tak to bychom našli na pravé mušli, tedy pod pravou rukou. Máme zde jedno tlačítko, kterým zapneme ty sluchátka a následně ovládání hlasitosti plus minus. Jak jsem říkal, ta sluchátka jsou napájena pomocí dvou 3áčkových baterií, ty bychom našli v levé mušli, stačí jenom stáhnout vlastně tohle tlačítko nebo ten lever a následně ho odklopit. Tady už vidíme, že na straně máme baterie, které jsou součástí balení. Co najdete ještě dál
uvnitř tohle z toho konkrétního balení sluchátek jsou další vlastně kryty těch mušlí. Tenhle ty oranžový jsou super například na střelnici, protože jste velice dobře vidět. Samozřejmě můžete si vzít i do lesa, záleží potom na vás. Oni kompletně tyhle ty peltory jsou vlastně dělaný jak pro střelce, tak i pro lovce a myslivce. Pojďme si sluchátka teda nasadit. Nejlepší je vždycky to vytáhnout úplně na nejvíc, položit si je kolem uší a následně celý stáhnout dolů a upravit si tak, aby vám to co nejlépe sedělo, a to i včetně těch brýlí. Sluchátka se zapneme, vždycky při tom zapnutí to lehce pípne, abyste viděli, že vlastně ty sluchátka běží. Tak v tuhle chvíli už mi jede nahrávání a vy jste schopni vlastně slyšet skrz ty sluchátka to, co slyším já. Budu vám to tak nějak přepínat mezi tím mikrofonem, co mám na kameře, a mezi tímhle s tím malým klopovým, abyste dokázali vlastně pochopit a představit si tu úroveň toho zvuku. Možná vám připadám trošku vyjevený, jo, ale opravdu, když si ty sluchátka vezmete, tak i ty zvuky, které jste do téhle chvíle neslyšeli, tak slyšíte. Jo. Já nevím, jestli to úplně to budete slyšet skrz ten klopový mikrofon, nicméně je to opravdu úplně něco jiného. Já doufám, že to slyšíte. Zkusíme si například zatleskat, abyste viděli, že není vůbec žádný problém v tom tlumení vlastně toho zvuku i takovýhle frekvence. Můžeme si zkusit například zaškrábat takhle na stůl, což budeme simulovat takovej jemnější zvuk, který můžeme například v lese signalizovat pohyb zvěře. To je opravdu pěkný, slyším, jak šustí tráva, jak šustí les. Slyším, že vzadu někdo seká, opravdu to zvýšení té frekvence je úžasně, to neuvěřitelné, jak to funguje. Na ty 2 3áčkové baterie dokážou sluchátka běžet až 600 hodin, což je opravdu dlouhá životnost. Samozřejmě po nějakých 3 nebo 4 hodinách se ty sluchátka sami vypnou, aby vlastně ušetřili co nejvíc ty energie a předešli tomu, že jste zapomněli je sami vypnout. Ještě vám sem dám video z té střelnice, abyste viděli, jak to zhruba funguje. Tak vystřelíme si pár ran, když máme na hlavě sluchátka Sportek od Peltoru, aby jsme viděli, jakým způsobem tluměj. Ještě do toho trošku mluvit, abyste viděli, jak to umí přepínat vlastně ty zvuky. Takže jdeme na to. Aby se to přepínalo vlastně ten zvuk. A už vás mám zase zpátky. Jak je vidět, opravdu velice dobře to tlumí ten zvuk, zároveň to dokáže poměrně solidně přepínat mezi hlasem, vlastně když mluvíte, a zároveň snižování toho zvuku při té střelbě, což je taky velice důležitý, takže na to je potřeba pamatovat při výběru těch sluchátek, aby dokázali rychle vlastně se vypořádávat s těma frekvencema a aby ta elektronika byla co nejlepší. Nicméně Peltory jsou taková střední třída z těch sluchátek a fungují v tomhle případě opravdu velice dobře. Tam si sluchátka vypneme, aby jsme je nezapomněli v tom zapnutém stavu, a krásně si je takhle složíme dovnitř. Jak je vidět, v tomhle složeném stavu jsou opravdu nízkoprofilový a skvěle se vejdou do jakýhokoliv batohu, střelecké tašky a podobných věcí. Tady ve spodu je malý konektor, kam si můžete připnout redukci na 3,5 mm jack, takže vlastně můžete i s těma sluchátkama poslouchat například svou MP3, takže můžete se pohybovat po střelnici, mít tam nějakou svoji příjemnou hudbu, do toho si střílet, povídat si s kamarádama. Zkrátka ta ochrana sluchu funguje opravdu výborně. Tak, to bylo pro dnešek všechno. Jsem rád, že jste se mnou vydrželi až do konce. Ještě nimi nikam neutíkejte, protože mám pro vás pár dalších informací. Celkem máme na webu momentálně 3 sluchátka. Máme tady Howard Impact, máme tady MSAčka a samozřejmě máme tady i Peltory. Všechny ty 3 sluchátka vám dám dohromady do jednoho videa. Pokud už je hotový, bude nahoře v ičku, pokud ještě ne, tak musíte chvilku počkat a možná to je i důvod pro odběr tohle z toho kanálu. Pokud vás sluchátka zaujaly, najdete na ně odkaz dole v popisku tohle z toho videa. Já vám moc děkuju za pozornost, jsem rád, že jste se mnou vydrželi až do konce. Nezapomeňte nás odebírat, už jak jsem říkal před chvilkou, uteklo by vám spousta důležitých videí. Takže se mějte krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!